Znáte Hlas Ameriky? Hlas amerických imperialistů? Tady máte jeho pražskou filiálku. Americké velvyslanectví požívá sice všech výhod jako ostatní legace, ale někteří jeho zaměstnanci se podle toho nechovají. Americká informační služba. Na pohled nevinný biltén, v podstatě však štvavá protistátní tiskovina. Vydávalo ji velvyslanectví Spojených států. Dva z českých spolupracovníků, Elzner a Kacerovská, se dostali za tuto činnost před státní soud. Z jejich výpovědí jsme se dozvěděli leco zajímavého o činnosti amerického velvyslanectví v Praze. Oba obžalovaní doznali, že tiskový atašé Joe Kolárek, šéf bilténu, zneužíval jich nejen k vymýšlení a opatřování lživých zpráv o našem životě, ale i k vyzvědačství proti našemu státu. Oba obžalovaní přisluhovači amerických vyzvědačů doznali svou vinu. Státní soud je odsoudil k těžkým trestům. Na podkladě výpovědí a usvědčujícího materiálu rozhodla vláda, že ani americká informační služba nemá u nás místa. Její podvratná činnost skončila. Americká informační služba byla zavřena. Republiku si rozvracet nedáme, ani když se rozvratníci skrývají za diplomatickou legitimitu.